Čauky, mělky, nazdar lidi, vítám vás opět u Crash Bandicoot Insane Trilogy a ať už je úplně jakýkoliv den, protože stejně není ten, který to tam měl na tom YouTube být, bo já říkám, u nás si vyvine zkrátka šílená věc. Já říkám to jedno, prostě si to snad užijeme a vyjde to. Už teďko ale vidět, že to nevychází, já jsem zase zpátky opět tady, což není dobrý. Já myslím, že to je snad dohopkám, ne? Když tak mám masku, takže se mi nemůže vlastně nic stát. Měl jsem jít ještě blíž. Protože tady jsem neskončila, skončila jsem ještě pokus dál. Máš to mrcho, teď si to nepokonit, že ano? A když tak máme 5 životů, takže a za chvíli ještě zase. Proč to dělám zase takový to? Co to bylo? To bylo jako tak nejež. Ježišmarja, pohyby plošiny. Tak nastoupit. No tak, proč mi to zase nejde? Když už jsem to jednou přece dohrála. Jako celý, jo. Co se to děje? No teď to zase bylo jen tak opět. No, že jsem se tady zbavila blbá. Tady je pořád sama nějaká nástraha. Měl bych to mít ve středu. No, spíš takhle. Ježišmar! Cože on tady byl čepo, no tak. To je celkem ulehčující okolnost. To je jako Ježišmarja! A pak, co je to dneska za den? Pak pátek 13. Ne, není. Říkám, možná u vás nějaký úplně jiný den, ale zrovna v ten den, co jsem říká, že byl úterý toho. Ježišmarja. 9. března, no. To je jako, tak to vám asi hází klacky pod nohy. Nejdřív tady zatracený obrazy a teď ta zahrádka. No, aspoň jsem se zbavila hada. Já potřebuji ty životy jak sůl. Říkám, ono to prostě klouže, ono je to skvěle tak udělané, že vy nemáte prostě pevnou půdu pod nohama, i když se zdá, že ji máte pevnou. No tak, diamant je na dosah. A schody. A pryč ven odsaď. Díky. Jo, zase. Ta zase jsem už myslel, že to dopadne tak, že si vyplýtám všechny životy a odsunovat. Takže bude úplně ve finále jedno, že jsem začínala ten tam, kam jsem se dostala. Ale naštěstí se nám zase opět podařilo úspěšně zase po několika nevydařených pokusech ukořistit drahokam. Ajajajaj. Boss fight. Zase starý známý pes Ripperu. Já myslel, že je to králík. A někdo zase myslel, že je to hyena. Všechno blbě. I když hyena je vlastně psovitá šelma, takže vlastně... Jo? Já se tady ptám, jaký si menší nápovědy. Takže bych zjistila, jestli to je dobře. No teď se musím vrátit zpátky, protože já jsem si to... Samozřejmě radši trénovat, abych věděla, jak prostě, jak na to, jaký princip to po nás chce. My už Ripperua známe, že je to ten blbec s těma bombama prostě nějaký šílenec ve svěrací kazajíce. No. Teď si stoupnu sem, počkám, až to sem to TNTčku dojede. Teď si zase podskočím pryč. No a přesně takhle. Je, já spadla do vody, to bych nesměla pádat do vody. To je tam vždycky to nejvíc zraní. A já aspoň vím, že nejdřív mám být tady. No, tak se odskočíme, ať to nesmete nás. No, přesně. No.
Pojdeš sem, pojdeš sem, máme masku. Hej, ty blbe, ty to na ně nešlo. Já už jsem to jednou dal, tak se mi to snad někdy povede. Jo, někdy, ale kdy pan zase. Jo, dvě pravidla. Bacha na to, neskákat do vody, zmizet před bouchnutím a neskákat na stejný ty kosky jako ryperů. Tak to půjde. Takže ono to nejde, když já tady čekám na tu kostku. A teď si pojď někam do háje. Hej ty mrcho! No teď je to dobrý, ty skáče úplně jinde, než když jsem já, ale... Co to bylo? Co to udělal za zvuk? No jasně, jsme v prvním díle a tam je to vždycky všechno těžší. Tu ten boss fight, co byl předtím jednoduchý. Tak teďko právě už moc dobře nejde. Ujelo mi to! No pojď, pojď! Yeah. Já vždycky dva tu posledné, člověk musí vědět, v jakém okruhu on vlastně bude skákat, aby jsme pak věděli, kam to máme dát. A nějak tak se odpočítávat pod jaký, teda po jaké době to vybouchne. Já chtěl to říct nějak složitějc, pod jakým časovým limitem je doba toho vybouchnutí. A tak jsem si to zbytečně moc stížil. Takže jo, teďko jsme tady. No, teď se to nejspíš nestíhne, protože... No, dobrý, stihlo se to. Dobrý, krásně jsem to proskočila. Ježišmarja! Proč musím skákat za ním? Já mám teda skákat tak, jak skáče on. Tady pán mě nechytnou nervy. Ale zmášnu to? Jo. Teď to nechám bejt. Teď tam nepolezu. Je. No, zase voda. Ty vždycky skočíš málem do vody. No tak, pojď tam. No, bezva, bezva. Tak co dál? Ah, povodila mi kostka. A už zase andělíček letěl. Já mám zase takový nutkání to přeskočit, protože už jsem tu úroveň jednou dala. To by nešlo, to byl trénink, to nebylo jako, že si to tady můžeš jen tak přeskočit. A zase nula, takhle to bude furt. Kostka mě zradila. No on by měl taky člověk vědět. Tři věci. Já počkám, musím si se zmiňovat, co by měl člověk vědět. Jo, v jakém okruhu skáče. Kdy se na jakém místě objeví. Jak dlouho tam vydrží ta kostka. A po jaké době to bouchne. Takže čtyři věci. Takže jo, to je člověk na matiku. Člověk si musí nějak vychytat, člověk si tady nemůže bez hlavy to tady
To odpalovat nějaký ty kostky. To musí koukat kam jde prostě. A ne, že mu to tady bude bouchat jako by nic jen tak pro sradu králíku. A taky musí dobře skákat, zapátný. Když se neumíte trefit na čtverec, tak blbě jako já, tak je to taky blbý. Opatrně, počkáme si na další. Jo, na další zatáčku. Tak, řekni, máš bude zatáčka. A tamhle, pozdě. Ježišmarja, kdyby to bude teď. A proč to musí všechno poznova? To je na tom taky nejvíc štve. Pryč? Jo, pryč, ale ne do vody. Proč jsem to, sakra, detonoval tamhle vzadu, ve prostřed, ježišmarja. Čekám, čekám, teď? Mizím, čekám. No to bouch, cože, děláš si kozy. Než si stranoval, to teďko nevyšlo. Čekám, čekám. Zase odbouchnout. Odskočím, čekám. Ty, jak to, že už to teď dvakrát po sobě nevyšlo? Sláva. Co se stalo? Nevím, mají mi to jedno. Hej, takhle si se vyplitovala masku. Kdy to tady mačkám? Hra je fakt šmejcká. Nebo hladáč, ten fachá, ale hra nefachá. A pak jo, taky by se dalo říct, jo, je to série taky 25 let skoro. Jo, původní verze, to je něco remake, to je jenom 4, možná ani to ne. Asi to byla nějaká levnější verze nebo co? Pojď, pojď. Ach jo, to nevyšlo. Já si budu skákat na všechny od toho druhého levelu. Jakože to tak můžeme brát. Že to máme udělat třikrát. Víte co? Já si myslím, že nebude nějak extra vadit, když to přeskočím. Prostě, jestli tu hru máte, nebo jestli si tu chcete prostě stáhnout zadarmo a zkusit to, tak prostě říká jsem jak na to. Stejně byste to pořád viděli jenom teoreticky, tak jako tak musí to dříhat. No tak teda, si zase hodně malý podvůdek a říkám, někdy to člověk prostě
Musím udělat, aby se hnul. A tohle to taky už vypadá hodně zajímavě. Je, tam jsou životy, tam jsou životy. A je kdo? Je, počkat. Teď koukám, že tady vůbec nemám bejt. Že mám bejt v druhém dílu. Jo, to už teďko nechám bejt. No, když jsem jí přeskočila, tak je to místo tamtý, jakože. A asi to už nebudu trénovat napřed, protože pak se vždycky stane to, že to mám chuť přeskočit a tím dávám to asi přeskočím furt pokaždý. Nebo možná ne, já jenom prostě už nějakou natutu, že jsem se dostala konečně dál někam. Tady takovou uzemňovačku nedělám poprvé, jenom jsem nějaký kus somery, kdy taky natočila před videem a pak už jsem šla dál normálně za tu čas až. Takže jsem začal natáčet až potom. Je. Pozor. Netopíry. Zabíjí od mě. Viděli, jak je tady slunce, jak jsou ty stíny a oni se tady zabíjí od mě. Je, yeah, ty kráso! Ho. Ještě, že jsem měla tu masku. Děláš si kozy, když jsem byla vevnitř ještě pořád. Vítku, hele, teď už to přeskočit nemůžeš. Jakože. Čili ty existují jenom ve staré verzi. A navíc, ty už si žádnou jinou úroveň nehrál, takže máš smůlu. Je. Yeah. A to on vydává ty divné zvuky. Říkám, radši to nebudu trénovat dopředu. Sice je to někdy lepší trénovat dopředu, že člověk aspoň ví, co ho čeká. Ale zase to bude kůže, abych to pak takhle přeskakovala u všech levů. Já jsem si fakt jistá, že by se to pak vždycky takhle stalo. Tak to radši budu hrát naslepo. Yeah! Mě to srazilo. A já chtěla ten život. A teď bych ten život fakticky potřebovala. A netopíři blbí. Máte to blbě udělaný, piraní nejsou v jezírku, dykobrazové nejsou někde v nějakém severním polu a netopíři nejsou z hůru za bílýho, ne, ale už v noci máte to všechno nějaký proti přírodě celý blbě. Můžu se stěžovat vývojářům. A to něco taky nechápu, proč je to tady prostě. Když ten člověk prostě nemůže v životě skočit. Já říkám, tady nemůžeme chodit k tomu kraji moc, protože to spadneme. To je kvůli tomu, aby nás to mohlo vyšoupnout. Tolik mank odletělo do prčic. Jen tak. Já si to vždycky u těch netopírů vyplejtvám. Počkat, skočit. Tu to je nějaký šéfík, tenhle scén. Čekám. A běžím. Čekám.
fakt toho nestačí tam moc udělat mezi tím, co neletí. Tak jo, nástup ještě, připravte se na nástup. Jeee! Yeah! Hele, když to neumíš, tak neskákej nahoru. Mně se to totiž jednou povedlo a jedině naposledy. No, skoč mimo. No, super, super. Nedáš dlouho. Jdeš dovnitř. Tak přišel, budeme bojovat dál. Super tohle, nějaká ještěrka. Jo, to má být ta s tím. S tím krunířem, jak se to rozevře, teda ne krunířem, ale. S tím nákrčníkem, co mě tenkrát ve staré době nějak tak v té Marie Terezi v té době. Ty krásu, tady jsem nástupiště, vejzející podložky. Tady to bude ještě krutý. Ale za 9 minut se to moc nestihnu. Přečem musí na mě čekat a moc se tam nehnat. No a ještě skoč do ohně. A říkám, tady se nemůže nic stát, tady nechcíme, tady maximálně jenom poletíme dolů. A to nikdy nějak tak nespaneme úplně dolů. Nebo se mi to teda aspoň nestalo, abych spadl úplně. A jej. Teda na poprvé myslím, že to nejde, to hrozně těžký, ale... No to vlastně tak těžký není. A tak jsem se zmarila, jde to spadnout dolů, jde to. Teď jsme toho sami viděli. No jasně, moc dlouho to tam taky není. To zaleze, než se utočíme. No jo, teďka už... Je řada na takových fakt jako šílených úrovních. Abych totiž ráda zase běžel popředu. Může to se asi nedočkáme, tak hned. Ještě když tady budu takhle padat. Zase dolů. Ale proč si to kazíš hned na začátku? Jo, teď bychom asi pár potřebovali Laru. I třeba tu zeničky. Tak jako by Lara je lepší než tenhle ten nevím co. Myšo král. No tak evidentně zkresneme dole. A já zase říkám, už to říkám po třetí, nebojte se, nebudeme příště začínat tady, ale tam, kam jsme opravdu nejdál došli. Nakonec si říkám, že nebyl zase tak hloupý nápad to přeskočit, když už jsem byla tady. Že to bychom pořád ještě tvrdili tam, a sem bychom se nedostali. Kuk.
To já vždycky, když skáču, tak se praštím od tamto druhý. No tak. Proč tam nechceš skočit? Je, ono to má totiž určitý rytmus. Je! Teď já to ale vůbec nečekala, jak jsem sakra mohla vědět, že se tohle stane. Když jsem tady poprvé ani jsem se nekoukala, co se děje. Tak co se tady má dít? No takhle. To je stabilní nebo není? Říkám, já nevím. No tak aby mě to stabilní bylo, ale vyskočila na mě ta mrcha. Říkám, co se kolikrát zdá jako pevná půda pod nohama. Tak to vůbec pevná půda pod nohama není. Ježišmarja. To pojedeme od začátku. Fakt, tady je to zase samá nástraha. A mám jenom 57 mank. Já musím se sně... Ježišmarja, teď já tam nemůžu zůstat čekat. Že se tam nedobíru. Takhle, můžu si to natrénovat. A nemusím nutně jako lézt úplně až na konec sedla, jenom před tu plošinku a neskákat na ní, protože pak bych zase měla tendenci to přeskočit úplně. A říkám, teď už aspoň nějak tak víme, co nás tam čeká. Zarazá nás ta plošina. Tak si hlavně zbytečně nevyplýtvat masku a říkám, kam dojdeme, tam dojdeme. Stejně budeme začínat tam, kam jsme nejdál došli. Bacha, nevlez úplně z obrazovky. Nehledeme se. Už máme i toho jiného blbce na Gunslayeru, takže jsou tím pádem tady dvě. To už bude předtím v nějaké úrovni, jak se tam motají ty disky. A to už bylo celkem dávno, to byla taková třetí úroveň, já si říkám, já fakt netuším, ale byla to nějaká ze začátku. Tak jsem ho ten život nechytl. Já to nemůžu, já musím vyskočit se nahoru. Yeah! Co je to? No ale ty netupíři se nezneškolní, ty letí furt. No tak, tak mi říkala jsem zbytečně si ji nevyplýtla, to co se právě stalo. Vyplýtla jsem si ji prvně zbytečně. A já už mám času, takže nazdar, uvidím se zase příště.